Vítejte, milí diváci, u dalšího dílu Indiana. Ne, nebojte se, nebude celý z auta, ale právě teď míříme do simulačního centra Race Ground, kam nás pozvali, kde mají být simulátory ježdění ve Formuli 1 a dalších autech, a my si to dneska vyzkoušíme a vy budete u toho s námi. Tak jdeme na to. Dobrá, Fiola mi slíbil, že dneska zažijeme něco reálného, nějaký normální závodění, ale tady jsou zase jenom počítače. Protože to nejsou jenom počítače, jsou to simulátory a dneska si o nich povíme něco více, jsme totiž v Race Groundu. Historie herních simulátorů se píše už v podstatě od nepaměti a než se pustíme do těchto, řekl bych opravdu, realistických strojů, možná by bylo dobré říct si něco o jejich začátcích. Samozřejmě můžeme polemizovat dlouze nad tím, koho kdy přesně napadlo udělat videohru na motivy závodu. Však vyzkoušet si být neohroženým závodníkem, řezat zatáčky o 106, jet daleko za hranicí povolené městské rychlosti, no neříkejte, že vás to nikdy za volantem nenapadlo. Virtuální svět nám dává možnost vyzkoušet si nejen realistické simulace, ale také ty fiktivní, kde se můžeme ocitnout v roli piráta silnic, unikat policistům, a nebo prostě nabírat lidi. 1988. Tehdy se vydala nejznámější Formule 1 Grand Prix Circuit. Pohled z kokpitu, celý šampionát, dokonce hezké zpracování depa. To dělalo z této hry totální jedničku, které se konkurenční pole position nemohl rovnat. Nevím jak vy, ale já jsem NASCAR nikdy nepobral. Prostě jedete do kruhu. Ale k simulacím to patří a svého času, hlavně v roce 1996, byl NASCAR skoro nejvyhledávanějším závodním žánrem v Česku. Colin McRae Rally patří k tradičním simulacím a postupem času se z Colina stala obrovská závodní značka. Nesmíme zapomenout na burnouty, flatout, Midnight Club od Rockstaru nebo celosvětově slavné Gran Turismo. Stejně jako ne všechny hry jsou simulátory, simulátory nemusí být hrami. Myslete na to, až budete sedět za ovladačem, volantem či klávesnicí. Dobrým řidičem se stanete až časem. Možná právě proto hardcore závodní simulátory moc lidí netáhnou. To však neznamená, že se o vytvoření té nejlepší věrné simulace aut nikdo nepokouší. Tvůrci stojící za projektem Project Cars nebo Assetto Corsa by vám mohli vyprávět. Vedle mě už sedí Tomáš Gala alias Galaktik, což je vlastně provozovatel Race Groundu. Můžeš nám tedy představit, co je vlastně tohle za podnik pro někoho, kdo to vůbec nezná? Ahoj, no můžu to zkusit. Máme tady 4 závodní simulátory, v podstatě se snažíme široké veřejnosti přiblížit virtuální formou, jak asi vypadá motorsport v praxi. Je možný si tady zazávodit na špičkovém Assetto Corsa, který v podstatě je docela moderní záležitost. Dá se říct, že v dnešní době neexistuje lepší simulace automobilových závodů, než je právě Assetto. Což jako mimo jiný dokládá už to, že ty frajeři si otevřeli studio přímo na závodním okruhu ve Valelunze. To Assetto nabízí kromě okruhových závodních aut, jsou tam různý jakoby verze, které se dají přiblížit trošičku k rally. Není to vyloženě tak, že by to charakteristicky bylo rally, ale může to odpovídat týhle z té kategorii. Takže v podstatě ty možnosti jsou docela široký. Jo, jsou tam prostě od Fiatků, 500 a Bartů přes starý DTMka, Bavoráky, E30, Mercedesy, spousta dalších. Pokračuje to pak Pagani, Zonda, vrchol samozřejmě jsou F1. Další hru, kterou bychom do budoucna, pokud to za něco bude stát, rozjeli Dirt Rally, který teďka testujeme v Early Accessu. Vypadá to docela dobře. Bohužel tam stále jsou jako notné dávky té arkády, ze který prostě tyhle série vycházely pořád. Ale slíbeno je, že se to přiblíží opravdu v rámci možností tak realisticky, jak jen to bude možný, a že to nebude čistá masová arkáda, že opravdu se budou snažit o simulaci. My moc děkujeme Galaktikovi za informace o herně. Já vám děkuju za rozhovor a těším se na vás. A kdyby vás zajímaly nějaké další informace, určitě se podívejte na stránky raceground.cz. No a teď už jsou tady recenze. M
Motorky jsou divné. Má to jen dvě kola, žádné dveře nebo snad střecha. Nemám sice motorky nijak v lásce, ale i přesto se mi líbí nový počin vývojářů z Milestone s názvem Ride. Na rozdíl od takového MotoGP se v Ride stáváme motorkářem pro zábavu, nikoli pro co nejlepší umístění v šampionátu. To hře velmi prospělo. Vývojáři se také vzdali oficiálních závodních licencí, aby nám přinesli zážitek, který se více než formulím podobá Forze nebo Gran Turismu. Díky tomu máme nejen velký vozový, tedy motorkový park, ale také možnosti úprav našich dvoukolých mazlů. Na začátku hry si máme možnost vybrat z několika naháčů o objemu 700 kubických centimetrů a pokud jste stejně zkušení motorkáři jako já, přijde vám určitě vhod tutoriál, který není vůbec špatný. Po pár výhrách si můžeme buď koupit novou motorku o větším objemu, nebo si třeba poupravit tu stávající k obrazu svému. Možnosti vzhledových úprav jsou o něco rozsáhlejší než těch mechanických, ale i tak je jich všech vcelku dostatek. Pokud neradi upravujete motorky a dáváte přednost kráse základních modelů, pak budete určitě často navštěvovat dealera. Jak jsem již zmínil, motorek máme na výběr opravdu hodně a ještě více je jich možné získat prostřednictvím DLC. Proto se mi líbily široké možnosti řazení motorek podle značky, objemu nebo třeba ceny. Kariéra je docela pěkně zpracovaná s průvodními dialogy a videí, které nám vždy vysvětlí druhy závodů, se kterými jsme se ještě nesetkali, nebo například nové šampionáty. Druhů šampionátů a závodů je opravdu velmi mnoho a dobrou chvíli vám potrvá, než je všechny vyhrajete. Grafika je přímo krásná a přitom ani nepotřebujete to nejnovější železo, abyste si ji mohli dopřát. Já jsem bohužel musel kvůli nahrávání detaily snížit. Zvuky jsou také velmi povedené. Bohužel se to též nedá říci o hudbě, která, no, je v pohodě, ale nic světoborného na vás, co se týče soundtracku, nečeká. Celkově se mi Ride velmi líbí. Poprvé v životě mě totiž bavila hra s motorkami. Náš zážitek na dvou kolech mohou překazit občas až příliš dlouhé načítací obrazovky nebo například nepřítomnost otevřeného světa. Nemáme ani možnost se jen tak sami pořádně projet na trati a to je škoda. Za 200-koňové trhače asfaltu uděluji 79%. Závodní hry na konzole jsou prostě stará dobrá klasika a nyní se mezi ně řadí i Drive Club. Na začátku hry vás přivítá pěkné a přehledné menu, kde si vyberete jeden ze tří druhů závodu – Drift, Time Trial nebo Race. V poslední variantě na vás čeká Tour, ve které strávíte asi nejvíce času. Vaším úkolem zde je odjet závod po závodě a splňovat challenge a sbírat tak hvězdičky, za které se vám otvírají další úrovně. Tuto metodu musím vyzvihnout, jelikož jste ani nemuseli dojet závod na prvním místě, abyste získali hvězdičku. Stačilo prostě skončit na bedně nebo zajet jedno kolo za určitou dobu a podobně. Ve hře na vás čeká asi 50 modelů aut. Pokud má člověk rád evropské supersporty, bude se cítit jako v ráji. Pokud si ale potrpí na nějaké ty Japonce a podobně, bude docela zklamán. Hra vás nějak za ručičku nepovede, na vše si musíte přijít sami. Jediné, co by vám mohlo pomoci, jsou lajky, které jsou rozmístěny podél tratě a barevně značí prudkost zatáčky. Také zde jsou i penalizace, například za nabourání vašeho protihráče, zkrácení cesty a podobně, se vám auto na pár sekund zpomalí nebo dokonce resetuje. Co mě opravdu zamrzelo, je poškození auta. Pokud se ve 250 km rychlosti čelně srazíte s betonovým panelem, auto se vám trošičku poškrábe, možná popraskají světla, ale to je tak všechno. Chápu, že vývojáři schválně udělali model poškození pouze vizuální. Tohle trochu narušuje reálnost, která vás celou hrou provází. Krásná příroda, modely aut i západ slunce je jako z pohádky. Za to umělá inteligence je na bodu mrazu. Občas jsem měl i chuť udělat v jakém vláčku moji protivníci jezdili. Když jsem je vyhodil ze jejich pásma, znovu se vrátili do svých zajetých kolejí. To se vám ale v mulťáku nemůže stát. Závodění s online protivníky je neskutečně zábavné a jen těžko se od něj dá odtrhnout. Dokonce si můžete založit i svoji partu neboli klub, v
čele s Jarkou Metelkou. Drive Club je klasickou závodní arkádou, která vás občas bude štvát svou umělou inteligencí a dalšími menšími detaily. Ty se však dejí prominout a tak tuto hru rozhodně doporučuji pro každého milovníka závodní her. Za tým Indian uděluji 70 ze 100. Tomorrow's a new world, little bird. Už pred viac ako rokom a pol sa na Kickstarteri objavilo jedno nenápadné cyberpunkové RPGčko. Sprvu mu nikto nevenoval značnú pozornosť, ale potom ako sa kampaň stala úspešnou a vývojári z českého štúdia Dreadlocks vybrali niečo viac ako 30 000 libier, tak nebolo pochýb, že o tejto hre ešte budeme počuť. No a naše predstavy sa naplnili. Po 10 mesiacoch tvrdej práce vývojári vypustili na Steam Early Access rannú alfa verziu hry a začali prichádzať aj prvé ohlasy. O Dex sa pomaly začala zaujímať aj širšia verejnosť a tak všetci s napätým dychom očakávali jej slávnostné vydanie. Všetko sa to zomlelo 7. mája tohto roku. Dex vyšla z predbežného prístupu a slávnostne sa objavila medzi novo vydanými titulmi. No a o čo v Dex vlastne ide? Ako som už spomínal, jedná sa o 2D RPGčko zasadené do cyberpunkového sveta. Vy ako hráč sa chytíte role hlavnej postavy, ktorá sa zhodou okolností volá Dex a budete sa snažiť zistiť, čo sa okolo vás deje. Už rovno zo začiatku vás hra postaví do role utečenca. Neviete pred čím alebo pred kým utekáte. Jediné, čo vám je v tej chvíli jasné, je, že vám ide o krk. Počas ďalšieho postupu vám hra bude pomaly dávkovať odpovede na predošlé otázky, a to formou rozsiahlých dialógov a cutscén. Rozhovory s inými postavami boli spracované na naozaj vysokej úrovni a na rovnako dobrej úrovni sa niesol aj dubbing. No a keďže v tomto meste nie sú všetci iba mierumilovní, tak sa budete musieť naučiť aj brániť a ovládať nejednú zbraň. Súboje sa odohrávajú v reálnom čase, ale aby som bol úprimný, tak sa jedná o naozaj veľkú slabinu tejto hry. Celkovo som sa potýčkam vyhýbal tam, kde sa to dalo a zbraň som tasil naozaj iba v priamom ohrození života. Preferoval som, aby ma nikto nezbadal, ale na to som sa veľakrát musel uchýliť až k hackovaniu. Vo svete Dex sa dokáže každý zapojiť do tzv. Cyberspaceu. Výhodou Dex je ale to, že ona to dokáže bezdrôtovo. To jej dáva značnú výhodu a tým pádom vie jednoducho narúšať rôzne zabezpečovacie systémy, a to formou zaujímavej minihry. Tá sa bohužiaľ počase ohraje a síce sa obťažnosť stále zvyšuje, ale v podstate je to stále to isté. Ale ako odreagovanie to pôsobí naozaj fajn. Ďalším podstatným aspektom je dizajn úrovní, ktorý je vcelku fajn a naozaj dodáva hre futuristický podtón. Škoda len, že je mapa mesta spravená tak neprehľadne a zo začiatku som práve kvôli nej nieraz zablúdil. No a teraz poďme na úplne základný problém tejto hry. A to sú bugy, glitche alebo iné chyby, ktorých je naozaj na mraky. Zasekávanie zvukových efektov, chyby v dialógoch alebo nesmrteľní nepriatelia. To všetko sú problémy, ktoré by plná verzia hry v skutku nemala obsahovať. Dex je naozaj veľmi zaujímavé príbehom vedené RPG s veľmi dobrou sci-fi atmosférou a kvalitným dubbingom. A verím, že milovníci cyberpunku a zaujímavých textov si prídu na svoje. Bohužiaľ nás tak hra neuchvátila, a to hlavne kvôli nespočtu chýb a nedorobkov. Dex si za tým Indiana odnáša 72%. You're Decker, right? You're late, I know. And you're just as sorry as last time. Now, you better start acting natural, because that guy behind you, I never seen him before. Když už se dostanete do race groundu, tak se nezapomeňte podívat do jeho zadní části, kde se nachází takováhle krásná autodráha, skoro ta sama, jakou jsem měl já. Je to takový odpočinkový koutek pro trošku víc casual hráče, kteří nechtějí té reality zas až tak moc. Nicméně, pokud jste velmi náruživými závodními hráči, tak by vám neměl uniknout následující titul, který se konečně dostal na naše monitory a konzole. Je tady Project Cars. Jo, konečně jsem se dočkal i já. Dočkal jsem se hry, na kterou jsem čekal už pekelně dlouho. Project Cars.
Možná jsem trochu zvláštní, ostatní čekají na pokračování Zaklínače, GTA a nové hledání min. Ale já čekal na tohle. A to čekání se vyplatilo. Po několika odkladech si už i já můžu vychutnat tuhle indie hru. A jo, řekl jsem indie hru, protože tahle hra vznikla jenom díky komunitě, která na ní vybrala peníze a ne málo peněz. Teda pokud nepovažujete 3/4 milionu za směšnou částku. Po celou dobu vývoje asistovali hráči a profesionální závodníci. Takže se připravte na to, že se jedná o závodní simulátor a tudíž vyhoďte svoje klávesnice z okna. Ono i na tom gamepadu to bylo peklo a proto doporučuji při nákupu hodit do košíku aspoň nějaký kvalitnější volant, protože pak je zážitek 1000x lepší. Potom ucítíte každý kamínek na silnici, každou kapku vody, která narazí do vašeho vozu a každou změnu větru ucítíte v rukách. Každé auto má jiné nastavení posilovače, nastavení tuhosti řízení, podvozku, brzdového pedálu. Tohle všechno cítíte. Máte pocit, jako by s váma ta hra mluvila a snažila se vám říct každou věc, co cítí, a nejen tou grafickou stránkou, jak je to třeba například u konkurence. A to ta grafická stránka vypadá uchvatně. V žádné hře, a to myslím v žádné, nevypadalo počasí tak realisticky, tak abyste z něho měli respekt. Jen když by se během závodu trochu zatáhlo, začali mít strach, aby nezačala bouře, protože by pak vypuklo peklo na zemi. Celkově to, že celé počasí je dynamický a tudíž můžete začít závod ve dne a za slunečného počasí a končit ve tmě za děsivé bouře, je přímo fenomenální. Abych pořád nechválil, musím uvést výtku za vozový park. Je tam opravdu málo aut. Na druhou stranu, každé má svůj charakter a vývojáři se snažili z každého auta vytáhnout absolutní maximum toho, co vám může předat, co ve vás může zanechat. A jak jsem se dočetl, vývojáři plánují dodávat další auta do hry. Je tu i nějaká kariéra, ale to nikoho nezajímá. V téhle hře jde o to, jak se budete bavit za volantem. Víte, co tím myslím. Jde prostě o to, jak vám hra dokáže vykouzlit úsměv na tváři, i když je to jenom pořád virtuální realita. A téhle hře se to daří hodně, zatraceně hodně, 93%. War for the Overworld je alespoň z mého pohledu nenápadnou hrou od Subterranean Games. V této real-time strategii jste samozřejmě postaveni do role tvůrce. Vaším úkolem je vybudovat vlastní dungeon a zbavit se nepříjemné sousedící konkurence na mapě. A nebude to jednoduché, je třeba si dobře rozvrhnout hospodaření ve vašich budovaných prostorech. Jak jsem řekl, stanete se Underlordem a vaším úkolem je vyhrát nad dalšími frakcemi. Režim kampaně se skládá z několika segmentů, kterými postupně procházíte a vydobíte. Chopíte se armády goblinů, nebo skřetů chcete-li, a bojujete v uvozovkách proti těm dobrým, tedy rytířům. Někdy jsem si připadal, že budu spíše takové své peklo s nádechem magie než dungeon. Vaším cílem je zničit nepřátelské jádro a naopak uchránit to svoje. Na začátku máte k dispozici několik minionů, s kterými kopete a zabíráte pole ve hře. Z různého nalezeného zlata a pokladů získáváte obnos, ten využíváte na budování určitých prostor. Vedle různých kasáren pro vojáky je třeba postarat se i o spokojenost vašich přilákaných tvorů. Je třeba jim zajistit místo na odpočinek, nějakou tu krčmu a vybudovat jatka pro nasycení hladových krků. Co je mi trošku líto, je nevyužití plného potenciálu budování dungeonu. Zní to trošku divně ode mě, ale připadá mi, že vás vše příliš tlačí na tvoření armády, než dává nějakou šanci vychutnat si vaše podzemní chodbičky. Doufal jsem tím pádem alespoň ve vizuálně zajímavý kombat, čeho jsem se ale také nedočkal. Nedílnou součástí je i vývojový strom s třemi odvětvími. Zde si zpřístupňujete nové stavby a schopnosti. Najednou se tak v nabídce vedle minimapky začne hromadit plno ikonek.
Stane se to spíše zmateným nástrojem s kombinacemi než požitkem, že tvoříte něco superového. Jestli mám War for the Overworld k něčemu přirovnat, tak to bude určitě Dungeon Keeper. Na rozdíl ale od něj si vás hra drží dál od těla na pozici čistě stratéga pro zničení konkurenčního jádra v podzemí. Ano, můžete se přepnout do pohledu první osoby za vybranou postavičku, ale je to spíš takový zbytečný doplněk a osobitějšímu dojmu to tolik nedodává. Vzhled a kvalita tu nejsou nějak zázračné. Ani nějaké přímé originality jsem se nedočkal, která by mi dostatečně zpestřovala hraní. Nemá smysl to ale asi kritizovat, hra na tohle opravdu nejede. Co na závěr, War for the Overworld je zajímavá hra, ale nic, co bych osobně vyhledával. Raději bych šáhnul k jiným podobným klasikám, jako je zmíněný Dungeon Keeper třeba, kterého se pokouší následovat. Je rozhodně dobře ale, že autoři udělali alternativu a hra si určitě svoji komunitu najde. Za tým Indiana uděluji tak 65%. Legendární plošinovka Little Big Planet již přichází s novým dílem a přináší další kupu zábavy. Ocitáte se s nejrostomilejší postavou všech plošinovek Sagboem na planetě jménem Bunkum. Zde se snažíte osvobodit tři strážce, které potřebujete k zastavení pomateného doktora Newtona, který osvobodil Titány a ty nyní ohrožují váš svět zničením. Na celý single player máte tři světy a vždy, když jeden z nich dokončíte, zpřístupní se vám jeden ze strážců. Postupem času osvobozujete pejska jménem Oco, který je rychlý a dokáže se odrážet od stěn. Mimochodem je to má nejoblíbenější postava. Dále na vás čeká širší baleťák Tugl, který se umí přeměnit i na menšího a taky pro něj vyrobeno plno puzzlů, založených právě na jeho váze. A nakonec je tu ptáček jménem Swoop, který umí létat a klouzat vzduchem. Zařadit do hry nové postavičky byl opravdu skvělý nápad. Jen mi vcelku přišla škoda, že jste si za ně moc nezahráli a většinu času jste stejně odběhali se Sagboyem. Musím pochválit level design, jelikož ten je skvělý jako v předchozích dílech. Jednou budete plout vesmírnou lodí, podruhé se budete toulat po mapě, která vám připomíná pohádkové Rusko a potřetí se vcítíte například do role mravence na piknikovém košíku. Musím také vyzvihnout parádní věcičky, které postupem času sbíráte. Například zbraň, která funguje něco jako vysavač a obráceně, helma, která vám pomůže s rychlejším cestováním na lanech jako v Bioshocku, nebo brýle, které střílí kouzelné kuličky. Za pěkných 7 hodin máte příběhovou část za sebou, což není vůbec málo, ale za ty prachy byste rádi rozhodně něco víc. No a k tomu slouží editor, na kterém se v tomto dílu studio Sumo Digital vyloženě vyřádilo. Vylepšili jej o spoustu užitečných věcí a hlavně zvětšili plochu. Pokud se ale chcete naučit všechny možné vymoženosti tohoto editoru, rozhodně doporučuji zkouknout připravené videotutoriály. Trochu mě mrzí, že vývojáři nějak tak doufají ve výtvory dalších map vlastní komunitu a ulehčili si práci tím, že udělali rozsáhlejší editor místo toho, aby udělali více vlastních levelů. Přeci jen ne všechny výtvory jsou tak kvalitní a profesionálně udělané. I tak ale musím říct, že mě komunita nepřestává udivovat. Střílečky, RPGčka, horory, závodní a plno dalších her, které jsem si stihl zahrát, byly bez chybičky a je vidět, že komunita této hry je něco výjimečného. Poslednímu dílu série Little Big Planet trochu chybí šťáva, která byla v předchozích dvou dílech. Je mi velice líto, že tak krásné a nové postavičky jsou tak málo využity. I tak se ale hra Little Big Planet 3 řadí mezi jednu z mých nejoblíbenějších akčních plošinovek, kterou však doporučuji zahrát s kamarády, ať už po netu nebo jen na gauči, jako za starých časů. Za tým Indiana uděluji 75 ze 100. Dostáváme se na samotný konec našeho pořadu a jak jistě správně tušíte, máme tady soutěž. No a dneska bude docela dost zajímavá, trochu speciální. Počkej, o co soutěžíme? Tak se na to podívej, že jo, tady sedačka, volant, shelterpáka, pedály, celá tahle souprava. Ty jsi špatně pochopil, majitel nám nevěnoval, prosím tě, tenhle simulátor, ale 3 poukázky do Race Groundu, takže si to každý může vyzkoušet, ne odnést. A pokud budete mít to štěstí, že zrovna vy vyhrajete voucher, tak můžete přijít klidně i rovnou se svými přáteli a o ten čas tady se můžete nějak podělit. Tak pojďme na soutěžní otázku.
Jak už bývá zvykem, máme pro vás nejdříve vyhlášení minulého kola soutěže. Tam jste hádali hru Lost Vikings a soutěžili jste o hru Worlds of Magic. Ze správných odpovědí vylosovaní výherci se mohou vidět právě teď na obrazovce. Gratulujeme! Dnes pro vás máme třikrát českou hru Dex, cyberpunkové RPG, které pokořilo i Reaccess a recenzi plné verze jste mohli dnes vidět. K tomu zároveň získáte poukaz na vstup do Racegroundu. Hádáme hru, velmi starou závodní pecku. Zapátrejte v paměti. Jako vždy, soutěžní formulář naleznete na stránkách indian.tv.cz/soutěž a na stejné adrese naleznete veškeré podmínky a u závěrku soutěže. Přejeme hodně štěstí. Ok, Gelu, připrav se, tamhle zatáčka, bude to pravá 60. Pravá 60, mám si předtím přibrzdit? Ne, dělej, 60! Jedu, ok! Ne, 360, co dobrý! Co mám dělat? Tu! Tady... Gelu! Formule za prvé netroubí. A? A za druhé, tohle není žádný multiplayer, ty mě máš poslouchat. Dobře. Snad na to budete, milí diváci, líp. My se uvidíme zase za týden. Zatím ahoj. Co mám dělat? Jeď. Kam? Dopředu. Tam? Prosím tě, ano, ten asfalt je silnice, tak jeď. No. Děkuju. Z naší řady nemáme téma. Jo, naší, jo. Ano, naší. Jak naší? Si nepamatuješ minulý týden? Gelu, jak naší? Gelu, ty jsi Já jsem tady poprvý v rámci toho, co nemáme téma. A víš kvůli čemu? Kvůli tomu, že jsi sebdal radši baty, protože jsi chtěl pravděpodobně Gelu. Při stříhání koukat na prsa, že jo? Jasně to, a nebo za to mohl možná fakt, že jsi neměl čas. Ej, no. Vítejte u další epizody, kdy nemáme téma, ale my vám to vynaradíme. Vítej, Gelu, vítej. Díky. Dělám na to, ale já nevím. Dělej, 50, 60, 90, kolik? Ne, 360. Tak jak? Co mám dělat? Co mám? Tu.